Já vás srdečně vítám všechny, kolkovek, milé dámy, milí pánové. Já bych na úvod řekl takovou informaci o sobě, páč jsem byl žádán, jak jsem se k Juliu Zejerovi dostal. Je to zcela jednoduché. Při jednom rozhovoru s jedním moudrým pánem zazněla informace apropo nejkrásnější češtinu měl Julius Zejer. Tahle ta krátká věta způsobila, že jej posledních 6 let velice intenzivně studuji. Rád bych tuto dnešní přednášku právě tomuto pánovi, bohužel v pondělí zesnul, jednalo se o monsignora Stoupu a je to člověk, který mě zasvětil do tohoto vlastně studia a budu mu vděčen do konce svých dnů, neboť to mělo na můj život veliký dopad. Tudíž dnes pro něho. Minule jsem vám nepovídal takovou celkem zásadní a pro jeho duchovní praxi, o které dnes hodlám hovořit, zásadní věc. A to je to vytaženo z křestní knihy z kostela svatého Jindřicha, kde se píše, je to, pokud byste se tam někdy chtěli zajít podívat, můžete si to ověřit, tak v knize pod číslem římskými 21-209 je záznam o narození Julia Zejera, kde se píše, že je to čtvrtý potomek Jana a Eleonory Zejerových. Narodil se v 6 hodin ráno 26. dubna 1841 v Praze 2, číslo popisné 309, což je onen dům v Mariánské ulici, kterému je věnovaná u nás slavná báseň. Pokřtěný byl až 2. května, k motry mu byli pan Jiří Panovtovič, což byl majitel domu a vinárník, a jeho paní Vilemína. Třetím kmotrem byl taktéž majitel domu pan Josef Kozlík. Co se podařilo ještě vypátrat, tak porodní bába, která jej přivedla na svět, se jmenovala Filipína Knechtová. Tak to by bylo, to jsem minule neřekl, páč si myslím, že je to takové kuriozitum, páč přece jenom ty křtící knihy přece jenom málo kdo studuje a mám radost, že se to povedlo. Abychom se drželi tedy jenom tématu, tak úplně první věc, která zasáhla do života Julia Zejera, byla samozřejmě maminka a celá rodina Zejerů. Byť jeho maminka Eleonora patřila k hebrejské větvi pražského života, byla tedy židovka, nepraktikovala židovství, naopak přestoupila po sňatku s Janem Zejerem na jeho katolickou víru. A v rodině se pěstuje opravdu silný mariánský kult. Julius ve svých vzpomínkách vlastně píše, že to, co pro něho symbolizuje Panna Maria, má v sobě od prvního nádechu díky své mamince. V podstatě minule jsem povídal, jak to bylo s tím jeho tovaristvím, cestami, co si nosil v torbě, že jo, místo sekery a tak dále. Tam je taková zvláštní konotace vlastně po návratu z tohoto tovarišského vandru, byť mu nebylo dopřáno, nebo respektive on sám jakožto repetent nešel k maturitě z onoho důvodu té nešťastné matematiky, přesto dochází několik let na veřejné přednášky na techniku. A tam se seznamuje se zajímavými lidmi, mimo jiné se tam dostává do okruhu lidí kolem profesora Čupra. Jak moudří vědí, onen profesor Čupr byl ten, který uvádí hinduistické a buddhistické texty poprvé do českého jazyka. Tudíž začal studovat buddhismus.
Zaujalo ho to natolik, že dokonce v roce 1892, když se osobně seznamuje s Karlem Whitefooterem, ten je perplex z toho, že po tak dlouhé době Zayer je schopný citovat celé pasáže z Upanishad, z Bhagavad Gita a z jiných textů právě, které tenkrát překládal profesor Čupr. Což jako ho zarazilo, byť měl před sebou staršího pána, tak dokážete si představit, že ho to muselo v té době velice zasáhnout. Dokonce v jednom dopisu Marie Kalašové, je to úplně přesně 22. dubna 1892, ji vysvětluje vlastně principy buddhismu, co je karma, jak to funguje, jak to mají buddhisté oproti křesťanům, jaký je tam rozdíl o něch nebesích a tak dále. Takže on v podstatě, kdyby mu bylo dopřáno žít mnohem déle, ne těch necelých 60 let, a zažil by onu zajímavou éru 20. let, kdy se ustanovuje společnost československých hermetiků Universalia, tak svým celoživotním bádáním možná se dá říci, že byl jeden z prvních syntetiků hermetických věd, což zde přítomný kolega Kalačíš prozradil v časopisu Logos, za což jsem mu velice vděčen. Tak, v podstatě on, když se seznamuje v 80. letech s převorem lnárského kláštera s páterem Majerem, tak on dlouze s ním vedl rozhovory právě, jak to má pojmout on, jakožto hluboce věřící člověk jako katolického ritu, a vidí vlastně konotace v jiných duchovních systémech. A dochoval se zápis velice krásný, kdy mu pan Převor říká, víte, to máte tak. Představte si, že česká kotlina je jeden velký úl a ty včeličky těch různých duchovních učitelů nosí ten med do toho českého úlu, a my to tady vlastně zpracováváme, že ho, do těch pláství a vlastně vychováváme nové lidi, kteří potom budou povznášet vlastně nejenom Čechy, ale vůbec jako celý ten prostor, ve kterém žijeme. To Julia natolik uspokojuje, že přestává mít one takové ty rozpory, které v sobě měl. A vlastně plně se věnuje těm svým duchovním praxím, které měl. Za chvíli vám prozradím, jaké to byly. Je velice zajímavé, co se týče vlastně, jak bych to řekl, on když píše, nebo respektive dopisuje legendu o svatém Brandanu v Římě, kde tenkrát pobýval, on to zbásněný epos začíná psát již ve Vodňanech, ale bere si to cestou sebou, s tím byl záměr, že se nechá inspirovat pobytem v Itálii, jak to na něho zapůsobí. Sládkovi píše, viděl jsem všechno, byl jsem překvapen, jak vlastně svatý Petr z toho náměstí je malý, ale přesto, když člověk vejde dovnitř, je úplně perplex, jak je to obrovské a jak to na něho působí. A píše v další větě, je to zajímavé, je to takové svaté místo, ale já tam v tom necítil to, co jsem si představoval, cítil jsem něco úplně jiného a výsledek toho je právě ta legenda o svatém Brandanu, kde vlastně je jedna ze stěžejních věd zazní poprvé, které se potom dochovaly v jeho, to není deník, je to prostě sešit, kde má poznámky a tam píše jednu zajímavou větu, teprve až dokonalý budeš, povolá tě pán. A tohleto je napsáno i v několika jeho knihách, v poznámkách,
ne pod čarou, ale tuškou v některých knihách, kde si potrhával stěžejní věci. Takže on v podstatě jakožto syntetik vyhledává, nebo respektive všímá si těch styčných bodů v těch jednotlivých naukách. A vlastně ta vlastně jeho univerzalita, pokud bychom se o tom bavili v tomto smyslu, tak vlastně zaznívá hned v jeho prvním románu Ondřej Černyšev. Všiml si toho jeho pozdější spolubratr martinista Emanuel Hauner, který to vypíchnul v jednom článku o Zejerovi, a vypíchl to vlastně i členové teozofické společnosti. Na tomhletom základě vlastně byl Zejer oslovován Karlem Weifuterem a vyzván, aby přistoupil do tehdy zrovna tvořící se první teozofické společnosti, nebo lože, chcete-li. A já jsem si to pro vás tady vypíchl, protože je to věc, on ji napsal o 20 let dříve, než se vůbec formovala teozofická společnost, a už to tam bylo. Takže s dovolením. Zakladatelé různých náboženství byli posíláni všichni od Boha, který čas od času bloudící lidstvo pomocí jejich zpět na cestu dokonalého poznání a lepšího života vedli. Pět hrubých smyslů nestačí k pochopení tak velkého celku, jakým je vesmír, jať zajisté nekonečné množství pomyslů, lišících se válně od sebe jako sluch od čichu, a každý tento způsob pojímání rozšiřuje kruh lidského vědění a otevírání takřka svět nový, dosud netušený. Tohle to píše Zejer, mladý, ještě ne 30letý, a už to tam v tom je, to je v podstatě nauka teozofie. Je to v těch vlastně bodech, že jo, při zakládání vlastně jednotlivých stanov, tak to tam de facto ne přímo slovo od slova, ale v 87% se to shoduje s tím textem. Jo. Takže na ten popud oni odhalují, že Zejer opravdu dělá nějakou praxi a bylo by hezké, kdyby mezi ně docházel. K tomu budu dál ještě hovořit. Tak, to jsem lehce přeskočil, protože je tady u Zejera období hermetismu. Přiznává se v rozhovorech s Meilinkem, Jisa, potom už členem teozofické společnosti, dělal, necitoval duchy, jak on rád povídal, neboť sám odhaluje spiritistické přednášky v Českých Budějovicích jako těžký podvod. Vysmívá se jim, byl u toho přítomen jeden redaktor z Prahy a potom o tom podává zprávu do pražského periodika. Vlastně ta jeho hermetická praxe, učil se vlastně od svého děde, lehce uměl hebrejsky, ale opravdu jenom lehce, až když dochází na tu techniku, tak se začíná intenzivněji zaobírat hebrejštinou, a to z toho důvodu, že studuje kabalu. Weinfutterovi se přiznává, že kabalu přestává studovat z toho důvodu, že má takovou úctu před kabalou a nemá dobrého rabína, který by ho naučil úplně přesně, jak správně vyslovovat jméno Boží a ostatních entit, proto toho zanechává a studuje vlastně německou hermetickou knihovnu, což se dochovalo, stále je to v části jeho knihovny deponováno v Terezíně, nachází se tam alchemika, nachází se tam Paracelsus, všechno tohleto studuje. A odkládá to se slovy, doslova cituji Weifutera ve svých vzpomínkách, odkládám to na dobu, až budu proto zralý. Jo, on si uvědomuje, že to má nějaký podklad, který člověk musí udělat jakousi adaptaci, chce tedy, neboli přípravu, až potom měl v plánu se tomu věnovat i prakticky.
Mezitím samozřejmě běhá po tom světě, študíruje zvláště monasteristickou praxi, zvláště pravoslavnou na Rusy, dostává se až do Arménie. Tam je přítomen jednoho ritu, kde se kouří hašiš, takže má vize, zapisuje si to. Je to velice zvláštní, potom píše do Prahy, již nikdy nebudu kouřit hašiš a nebudu pít arménský koňak, nebo mu bylo velice špatně potom, že jo. Ale zase to podává s tím svým humorem, typicky jemu vlastním, že prostě do co chce, tak si to tam najde, že je takový dvojsmyslník v tomhleto. Umí se velice krásně schovávat ve svých textech. No, přichází že období jeho ročního pobytu ve Francii. Nejenom, že se Zdenkou Bramnerovou procestuje onen jeho milovaný Bretaň, že jo, se známými menhiry a kelty, které obdivuje už od raného dětství. Nicméně se pohybuje v Paříži na scéně, kde se zrovna rekonstituuje martinistický řád. Je u toho, přiváží si prvé čísla časopisu L'Initiation. Tam se dočítá, že se ustanovuje v Praze lóže martinistická. Shodou okolností, když přijíždí, čeká ho dopis od právě Weinfurta, který ho vyzývá, aby se stal teozofem. Weinfurter vůbec nemá ani ánung o tom, že Zejer v té době už studuje martinismus. On o sobě s oblibou píše, že je ve věcech hermetických diletantem a rád se schazuje, aby na sebe zbytečně neupozorňuje. Nicméně hned druhá věta prvního dopisu Weinfurterovi sluje velice krásně. Již dávno se zanáším okultismem. Památná to věta, velice rádi cituji, protože zanášet se okultismem, to dneska zní velice jako poeticky a každý si může pod tím představit, co libo. Nicméně v něm to rezonuje, dochází k určité korespondenci. No a vlastně hned bavíme se období konce roku 1892. Proběhnou tři dopisy mezi Zejerem a Weinfurterem dochované, aby bylo celkem jako objasněno. Tak v roce 1941, když je Weinfurter zatýkán gestapem, je mu zabavena knihovna, dopisy, úplně všechno, a tam byla i veškerá korespondence se Zejerem, kterou Weinfurter jako úzkostlivě si schovává. Tudíž nevíme, které byly ty první, ale podařilo se najít několik dopisů právě díky kolegovi Kalačovi, za což mu pán Bůh děkuje, páč. Jsou to krásné důkazy vlastně utváření se, vlastně, jak to vlastně na konci toho 19. století bylo v téhleté oblasti, v té Praze. No, přichází 11. leden 1893 a Zejerovi píše sám Gustav Meyer, pozdější Meyring. Vyzývá ho, aby přijel do Prahy, zúčastnil se schůzky utvářející se teozofické lóže Modré hvězdy. Načež si vyměňují si doporučenou literaturu, protože se poznávají jako oba znalí a sečtělí, tudíž už nalezli společnou platformu a už se v tomhletom duchu i baví. Zejer přijíždí 7. března do Prahy, a 9. března po setkání v kavárně Continental, která se nacházela na Poříčí 7, je odveden do bytu Gustava Meyringa a tam je Weinfurterem zasvěcen do teozofické lóže. Důkaz je k tomu jednoznačný.
V Adyaru je mu vystavený diplom o přijetí do teozofické společnosti na 9. března 1893. A Weifutter vzpomíná na to velice, velice dojemným způsobem, kdy říká on, již sa malý postavy, jednomu každému šel, podal ruku a děkoval za přijetí. A byť všichni byli vyšší než on, cítili se, on to takhle popisuje, cítili se mnohem menší než on. Jo, že z něho vyzařovala taková síla, že prostě byli z toho hodně pohnutí. A on jednomu každému, podle toho, jak jim mluvil jazykem, v té době se nebavili česky, ale dal by se říci, úředním jazykem byla němčina. V té době byl Zeyer jediný, kdo v té loži uměl anglicky von a Meyring, proto si vyměňovali anglickou literaturu. V té době Weifutter ještě tou svojí známou metodou anglicky nevládl, tudíž Meyring ho měl k tomu, aby se stal dopisovatelem do anglických teozofických lóží, což Zeyer velice rád činil a stává se s něho dopisovatel s ostatními bratřími. No, do této lóže Modré hvězdy dochází i vlastně největší agent z té doby, což byl baron Franz Leonhardy, který byl spoluzakladatel. A byl to první český martinista, který byl zasvěcen samotným papisem, obdržuje chartu a ostatní věci a zakládá, má možnost tudy založit první martinistickou loži v království českém. Poměry, které zrovna panovaly v Praze, se ovšem baronu Leonhardim nelíbí. Odjíždí do jižních Čech a zakládá první martiny, nejprve kroužek tam byl a pak první martinistická lóže u Modré hvězdy. Proto se badatelé a historikové dopustili mnohdy jako omylu, co bylo dřív nebo takhle. Na správnou míru to uvedl až právě přítomný Petr Kalač, který jasně podle svých důkazů pěkně doložil, jak to bylo, tak vám to momentálně právě povídám. A právě Leonhardy zve Zeyera, aby se stal martinistou v právě vzniklé lóži. Je, pro vás možná bude překvapením, pro některé přítomné ne, ale Julius Zeyer byl zasvěcen do prvního stupně, takzvaně prvního stupně martinismu samotným Meyringem, který byl tak říkajíc iniciátor, což je člověk, který může zakládat své martinistické skupiny. Do této lóže dochází i mladý Jan Řebík, což je další velice důležitá osoba těchto kruzích a po odchodu Leonhardyho z lože právě Jan Řebík ji vede a uděluje Juliovi druhý stupeň zasvěcení. Abych se vrátil ještě k tomu prvnímu, tak Julius si sepíše veškeré věci k tomu martinismu do osmrkového sešitku, neboli bloku chcete, a tam vysvětluje veškerou symboliku tohoto vlastně duchovního systému. Sešitek se dochovává, páč ho odkazuje svému mecenáši Josefu Hlávkovi, takže je možnost ho stále ještě prostudovat. Je zajímavé, že ten text se vůbec nemění s dnešním územ. Je to takové krásné. Prostě ta tradice tady v Čechách žije a to je moc dobře. Takže vlastně vyústění veškerých Zeyerových duchovních praxí, které vyzkoušel, a věřte, že jich vyzkoušel hodně, zrovna předevčírem se mi podařilo objevit jeho přiznání se, když byl na oné
poznávací cestě mezi rokem 1892 po Itálii, tak se dostal i do Maroka. Tam se dostává do styku s místními derviši a sufisty. Jak slibuje, že už nikdy v životě kouřit hašiš nebude. Samozřejmě to porušuje, zakouří si, tančí s nima, má samozřejmě určité duchovní věmy z toho. Nicméně za 3 dny na to onemocní tyfem a ulehne na 10 dnů do místního lazaretu, pak se dá dohromady natolik, aby mohl pokračovat jako zpátky do Itálie a tak dále. Takže on je takový... Má předsevzetí pevné, nicméně stává se to, že člověk si řekne už nikoliv a hned druhý den tam je. Já to nazývám ve své knize Anekdoty ze života Julia Zejera, protože opravdu jeho život je protchnut mnoha a mnoha takovými to jako veselými příhodami. Mluvím o tom martinismu z toho důvodu. Na několika místech se Zejer přiznává k tomu, kam až duchovně došel. V jedné pasáži Trojech paměti Víta Choráze je pasáž, která to mě udivilo. Ptal jsem se včera paní Zejerové, poslední žijící vlastně členky rodiny Zejeru tady v České republice, jak mi včera prozradila, tak málo kdo si toho všiml a je tam jedna věc. On tam píše, svět celý byl mi změněn. Nebyl já to, co seděl zde uprostřed cizích lidí. Své staré já jsem tomu davu hodil, jak obnošený šat a znovu zrozen tvor prosvětlený, povznesený, šťastný. Je to stav, v dnešní terminologii by se řekl jedno takové velké, co jsem si pro vás připravil, jako překvapení, Zejer praktikoval takzvanou psychurgii. Bůh ví, jak se k tomu dostal. Pravděpodobně při svém pobytu ve Francii s kontaktem pravděpodobně s papisem a ostatními prvními martinisty, kteří už vlastně rekonstituovali onen řád po Saint Martinovi. Je to moje téze, kterou rozvádím v té knize z toho důvodu. Je to velice specifický duchovní systém, který vyžaduje opravdu veliké nasazení. A dnes jsem se tady s panem Kožíškem o tom bavil. Důsledek těchto jako praxí je v tom, že když je člověk vyrušen, chvíli mu trvá, než se srovná. Tak říkají, aby se oblíknul to tělo. Pan Minařík o tom mluvil v tom smyslu, že mu trvalo, než na sebe navlíknul zase to hrubohmotné tělo. Proto v mnoha dopisech i vlastně Františku Bílkovi píše, že nemá víru a takové věci, že jo? Což vůbec není pravda. On tu víru měl velice pevnou a vlastně úkol toho Františka je, že mu dělá to zpětné zrcadlo. Proto oni si tak hrozně moc rozuměli, byť byl mezi nimi takový značný věkový rozdíl. Protože ten František mu ukazoval, že vlastně tu víru má. Oni se navzájem potřebovali a ten Zejer mu zase ukazoval, vedl ho vlastně třeba, když dělal toho ukřižovaného, tak on mu vysvětloval, co musí být v té tváři a tak dále. Oni se obohacovali, protože oba dva byli mystikové a rozuměli si tou řečí, kterou normální lidé nehovoří. Proto se vlastně vytvořilo za tolik a tolik let různých jako tézy a polopravd a vyloženě nesmyslů. Opravdu jim zase bude rozumět mystik. Je to psáno mezi řádky. Teď nemyslím, jako, že jsem si to vycucal z prstů, ale prostě člověk, který to má zažito, tak to pozná. Ví, o čem se mluví. A já jsem si pro vás připravil jednu věc. Ptali se Zejera, jak by se charakterizoval.
A už to bylo vlastně v té společnosti teozofů a martinistů. A dochovalo se to napsáno, a to je vlastně teďkom unikum, je pro zde přítomné tam vzadu. On se charakterizoval takto. Jedná se o mé bláznoství. Nuž, nalezl jsem v sobě jistý skrytý smysl. Jmenuj to tak, poněvadž to jinak jmenovati nedovedu. A tou silou, neb chcete-li tím stavem svého netělesného, nýbrž transcendentálního já, je mi možno přicházeti do spojení neb do styku s bytostmi jinými, než jsme například my, nebo zvířata, nebo rostliny, rozumětí jim, jako bych je viděl i slyšel, očima i ušima, krátce uvědomití se o bytostech, obývajících třeba nějaké jiné hvězdy než naší zem. Tady se přiznává k tomu, co vlastně praktikoval. Je to ona psychurgie. Já, mým úkolem není vysvětlovat, co psychurgie je. Je to jedna z nejvyšších jako hermetických praxí, které jsou. Na to jsou v tomto státě povolání jiní. Já vás na něj odkážu, budete-li se ptát. Je to vlastně poprvé, co tahle ta slova říkám nahlas. Já jsem si dlouho jsem uvažoval, jestli to řeknu, ale když jsem byl osloven, že tady se může říkat cokoliv a že jste ochotní přijmout cokoliv, tak tady to máte. V podstatě se jedná o to, že samozřejmě Zejer nebyl psychurg celý život. Složitě se k tomu propracovával a vlastně člověk, když studuje kontinuálně jeho dílo, tak ten proces toho vývoje tam jde cítit už jenom vlastně těmi tématy, jak postupuje stále výš a výš a výš. A je myslím, příhodno a dobro si uvědomit, že vlastně v roce 1893 je zasvěcený mezi teozofy, ale už dochází, je ve styku s martinisty. A do martinismu je zasvěcený v roce 1895. A teď si vemte, co vychází od tohoto období. Dům utonoucí hvězdy, zahrada Mariánská, troje paměti Víta Choráze. Jo? Prostě ty nejhlubší a nejobdivovanější jeho věci. Jo. Což má vlastně, já v tom spatřuji konotaci právě s touto praxí, kdy vlastně, abyste měli nějaký, dá se říct, přehled, tak v psychurgii nejde o vlastně osobnostní kontakt s nějakýma entitama, ale tam nahlížíte celé obrazy. Jo, nejedná se tam o, teď si vymyslím, hloupost třeba, že se rozhodnete, že prostě se půjdete a podíváte se, jak vypadá Bůh Thoft. Ne, to, takhle to nefunguje. Jo, vy uvidíte komplexní vizi. Jo, aby nedošlo k omylu, že byl nějaký spiritista. Vůbec ne, to je úplně něco jiného. No. Já se domluvám. No. Já jsem o martinismu četl kdysi hrozně dávno. A kdykoliv, co se mi zeptal, abych ho nekarakterizoval, tak jak to byl schopen. Můžete kvůli mě, možná i těm dalším ve třech větách, pěti větách zhrnout podstatu martinismu? Dobře. O martinismus se hovoří v tom případě, pakliže se hovoří o takzvaném ezoterním křesťanství, jedná se tam o takzvanou reintegraci, což je jako je to znovu nabití nebo předělání té lidské bytosti tak, aby se co nejvíce připodobnil Bohu nebo Kristu, chcete-li. Jedná se o mravní přerod toho člověka. Je to klasická jako duchovní cesta. Za zakladatele tohohle se považuje Pascal, jo, a jeho nejprve jak bych to řekl, teď mi vypadlo to slovo,
tajemník Louis Claude de Saint-Martin, podle něho se to tedy i jmenuje, což Louis Claude de Saint-Martin byl považován nebo nazýván takzvaným neznámým filozofem, proto se Martinisté považují za takzvané neznámé filozofy, superior inconnu, jako používají jako písmeny S-I. Saint-Martin sepsal několik knih, kde tuhletu nauku vysvětluje, ten proces. Upozorním, v češtině vyšly dvě věci. V roce 1924 Ecce Homo, to je taková, je to přeložené do zvláštní starším jazykem, nicméně před 4 lety nakladatelství Malvern vydalo v novém dokonalém překladu knihu Tabli Naturelle, což je přirozený obraz mezi Bohem, člověkem a vesmírem. Doporučuji, je to opravdu vlastně ten úhelný kámen té jeho nauky. Samozřejmě napsal další věci, ale ty v češtině přeložené ještě nejsou. Já věřím, že budou. Takže takhle. A teď bych dal prostor vám na otázky. Já jsem chtěl právě, aby bylo jasno z toho, že vlastně celé duchovní úsilí Zejera, ať už to začalo tím mariánským kultem, se kterým i on vlastně umírá. Já tady mám vyjádření právě jeho spolubratra, taktéže martinisty Emanuela Haunera, a ten ve svém článku o Zejerovi píše: v tomto jeho pojetí temení jeho nadšení pro Krista, jenž v posledních jeho letech propuklo téměř extaticky. On opravdu měl, když si čtete třeba troje legendy o krucifixu, tak to vyobrazení, jo, a vůbec ta cesta ke Kristu, kdy nejprve je onen mladý člověk před obrazem toho Krista na kříži a ve finále, potom, co člověk prožije tu katarzi toho života a je před obrazem Ježíše, to je opravdu silný mystický text. Opravdu jako někdy z toho až mrazí, protože člověk se narodí jako boží dítě, je čistý, že? No a co se s něho během života stane? Buď naplní svůj úkol, nebo je s něho ten jídáš, který zrazuje Krista. Jo, to je opravdu, je to moc, moc silné. A on jim byl opravdu celou tu dobu, ať už studuje tedy kabalu, nebo ten buddhismus, sufismus, stále má předobraz toho Krista. Je to toho nejvyššího, které on vlastně má až do posledních dnů, má stále před sebou. I ty jeho popisované vize, jak je to známe, že jo, jak popisuje vlastně Zdence Braunerové onen prázdný jejich starý dům s tou obrovskou zahradou a jde a jenom v jedné místnosti hraje onen klavír, který měli, a hraje tak smutnou píseň, že až ho srdce bolí, on se dostává do toho bdělého stavu, jakoby, a opravdu má srdeční záchvat. Jo, takže tam ty konotace, on opravdu žije na rozhraní toho snového života a toho reálného, opravdu přechází. Já bych měla jenom takovou drobnou poznámku, vy jste říkal, že si nezahrával se spiritismem, já vám to věřím, ale jenom, že jsem se setkala Anna Laurmanová Mikšová, která se s ním přátelila a vlastně po něm potom obývala ten dům Devoci, tak ve svých pamětech píše, že je zde pokoj, kde Julius Zejer duchy citoval. Ano, ano, to ona totiž, to myslíte, ona... Takže to si tak jako zpíšla? Ne, tam vznikl omyl v tom, že tam v tom domě oni měli jako sluhu starého zahradníka, který se staral o dřevo, že jo, a tak dále. A právě když Anna Laurmanová Mikšová kupuje právě od jeho bratra Jindřicha onu libockou vilu číslo 263, tak vlastně
on jim říká, no a když se Julius vrátil, tak už tam nebylo ani dřevo, protože manželka toho Jindřicha to nechala odvést k sobě, že, takže tam neměl nic, takže on chodil po zahradě, sbíral tam poslední opadané suché větvičky. Taky vypráví o tom, jak mu aspoň jednou zatopil, aby tam neumrznul, ať už to bylo na podzim v listopadu. A říkají, a mimochodem, mladý pán, to byl takový dobrý člověk, teď zrovna cituju z té knihy Lanemanové Mikšové, ani kuřeti by neublížil. A hamba by mu byla, kdyby si řekl o kousek uhlí nebo o kousek dřeva. On byl vůbec mladý pán hodně zajímavý. Tady v tom pokoji básnil svůj Vyšehrad a tady u té zdi ta byla plná knih a mladý pán si udělal psaním těžké peníze. To tam takhle přímo píše. Samozřejmě on si to jenom domýšlel. On jako si žil v tom bláhovém snu a říkal, i duchy znal citovat. Jo? Samozřejmě v té době už tam ta hermetická literatura u něho byla. Nicméně Julius nikdy duchy necitoval ve smyslu spiritistickém. On viděl otevřenou knihu, bylo tam napsáno jako citace duchů, ale byla to klasická magická jako evokační kniha. Nebylo to žádné spiritistické hnutí. On naopak byl jeden z nejhlasnějších vlastně oponentů tohohle podvodu, protože věděl, co je ve hře. A to jste mě přivedla na myšlenku. Dneska jsem dostal několik e-mailů, zajímavé, během půl hodiny 4 e-maily s dotazem, jak je to s takzvaným zednářstvím Julia Zejera. Je to úplně jednoduché. Nedochoval se žádný písemný doklad toho, že by Julius Zejer někdy zednářem byl, ba právě naopak nikdy o zednářství nehovořil nebo nepsal hezky. Pravděpodobně to vzniklo z toho důvodu, že v té době martinisté většinou bývali i zednáři, potom nebývali, potom zase bývali, ale Julius Zejer nikdy nebyl svobodným zednářem. Naopak se stýkal se svobodnými zednáři, zvláště s jedním, což byl v určité části jeho života životní mecenáš, což byl Jan František Hrabě z Hrachu. Ten zednářem byl, podporoval Zejera, ale Zejer sám nikdy nebyl členem žádné lože. Opravdu se nedochovalo, nikde v archivech se nenarazil ani na čárku o tom, že by Zejer byl zednářem. Stýkal se s nima, věděl, kdo zednáři jsou, ale nikdy nebyl členem lože. Byl až členem teozofické lože od toho roku 1893 a od roku 1895 je členem první martinistické lože u Modré hvězdy v Českých Budějicích. Takové raritum pro vás možná bude, že tato lože má číslo 12, tudíž ta lože vznikla jako 12. na světě, což je vlastně velice brzy a i samotní Francouzi uznávají, že to, je, jako, že to má váhu. No. Ještě, jestli můžu, já jsem se někde zase dočetla, ale to je asi teda vyvráceno tím novým výzkumem, o kterém jste hovořil, a tuším, že to bylo v dějinách české mystiky u Josefa Sanitráka, že vlastně, ale nevím, jestli ten zdroj úplně nevím, že vlastně baron Leonhardy ještě předtím, než v roce 1893 založil s Meyrinkem a Weinfurtrem tu loži u Modré hvězdy, vlastně tím mezi ty samé lidi vlastně přinesl ten martinismus, že vlastně to bylo ještě dřív, bylo to skutečně jako o dva roky později? Takhle, tam nejprve, aby vůbec někdo mohl koncipovat nějaký kroužek nebo loži, tak se musel Leonhardy nechat takzvaně zasvětit mezi martinisty. A podle dochované korespondence, když píše Leonhardy samotnému papisovi, tak je to až druhá polovina roku 1892. Pan Sanitrák, znám jej, vlastně tam popisuje nebo vychází ze záznamu spolku Psyché a z oné knihy Paměti okultisty a vlastně Weitfurter je píše až ve 30. letech, což je zhruba 40 let po to, co se to stalo.
a za tu dobu pozapomněl na spoustu věcí. Čehož důkazem je onen třeba zmiňovaný medailon, který nosil Leonhardy na krku, že jo, to je ta osmicípá žlutá hvězda na modrém podkladu, že jo, s tím nápisem Bopo. On už si to prostě nepamatoval. Jak už to byl starší pán, tak tam ty informace lehce posunul a na základě toho, že to napsal Weifotr, kterého brali v té době jako za jakéhosi arbitra ve všech oborech, jako v těchto těch okultních, tak to všichni nestřízlivě přijali jako za pravdu. Jo, takže bylo to trošku jinak. Doporučím, přečtěte si posledních 5 čísel časopisu Logos, tam je to velice dobře podrobně vysvětleno, jak to bylo. Tak někdo další? Prosím. Že se zabýval buddhismem a hinduismem a nějak jste zmínil panišádu. Ano. A skutečně se zabýval i buddhismem, tak třeba i panišády jsou jako symbolismy. Jste i nějak jako buddhismu, tak jste studoval nějaký sutry. Ano, ano, on, jestli znáte úplně první překlady české, což byl pan profesor Čupr, jo, to učení staroindické a tak tam vlastně znal i první překlad do češtiny Bhagavad Gita, tam je výcud z toho. Nicméně v jeho knihovně se dochovala francouzská verze Bhagavad Gita, anglická verze a tuším, myslím, že tam je i německá. Takže on to četl v těchto těch jazycích a znal to velmi dobře. Jo, což je vlastně, byl se náležit hinduismus, ale jestli i vyslovně mě zajímá ten buddhismus, jestli jako i ty budovy pro mě nějak poznal. Nejvíce oceňuje výroky a život Šri Ráma Krišny. Aha. Jo, to opravdu z téhleté knihy je to dochováno v několika pamětech, opravdu byl schopný citovat celé pasáže z té knihy. Jo, a Ano. Ano, ale Regen, Di Buddha, v jeho knihovně jsou, jo, výroky Buddhy tam jsou, takže znal i buddhismus jako takovou jako čistou nauku. Jo, ale tam se jedná u toho Ráma Krišny, ale my si tu knihu znáte. No, asi tuhle ne, ale znám potom novější. Jo, od toho Fogla. Ne, no potom to vyšlo ještě Rudolf Skarnicel vydal výroky Šri Ráma Krišny, ale to je trošičku něco jiného. Ta kniha, o které já mluvím, tak tam se píše o tom, Krišna dokonce, když takzvaně uskutečnil nebo realizoval, chcete-li vlastně ten systém, který on jel, že jo, s tou svojí božskou matkou, tak vyzkoušel i křesťanství. A Ráma Krišna řekl, že to vede úplně do stejného cíle, jako cesta jeho božské matky. A v tom právě spatřoval ten zjev, že v podstatě je jedno, do jakého oděvu to nasoukáte, ale prostě ta cesta je jenom jiná osobu. Proto o něm hovořím jako o jednom z prvních univerzálistů. Kdyby mu bylo dáno žít o něco déle, tak myslím, že bychom o něm věděli mnohem víc, páč. Ona společnost Univerzália, to byl hidný agent, že jo, v té době jako nejenom ve střední Evropě, ale vůbec celosvětově, že jo. Mimo jiné, že jo, Pierre de Lassenic, že jo, také martinista, že jo, tak jako všichni martinisté, světe div se, studovali texty Zejerovi. Takže tak. Já bych si jako otál, jako můžeš chodit později, a i mě. Já se optal na to Rusko, mě to zajímá ty staré ruské pláštery, které na Špíle si je citrá bolivadňa právě. Prosím pěkně, jednalo se o to, že si objednal cestu po Dněpru. A byla to cesta, kterou uskutečnil, trvala 5 týdnů. A zastavoval u každého monastýru. A v každém se pomodlil a hovořil s mnichy. On dokonce byl jeden z prvních Čechů, který četl v originále, když byl u
Popova, vychovatelem synu, tak Dobro Ljubljeně, což se dneska překládá jako Filokálie, tak Zejer zná tyhle ty texty, praxe Ježíšovy modlitby. Jo, abyste byli vlastně věděli, on byl opravdu novátor v mnoha věcech. Jo. Minule jsem tady povídal, jak to měli společně s Mejrinkem v tom odívání, že byli první, co chodili v Praze v modrém saku a tak dále. Jo, tam potom mě došlo i další konotace. Oni prostě Mejrinky, když v 70. letech pobýval u Tavemze, že jo, u Mnichova, u jezera, shodou okolností, on tam v tu dobu pobýval i mladý Zejer. Takže je velice možné, že oni se tenkrát potkali, ale ještě byli mladí, že jo, byli to třicátníci, že jo, takže je... To ještě není, to se musí hledat právě v jiných archívech, pravděpodobně v Mejrinkiádách, tam pokud jsou nějaké osobní deníky, o kterých nevím, tak tam asi bude nějaká zmínka o kontaktu mezi jima dvěma. Ale vůbec bych se tomu nedivil, lehce tomu naznačují ty dopisy, které se dochovaly nebo znova nalezly, protože nikdo je nikdy neznal. A oni tři dopisy, nebo pět, Petře? Tři. No. Tak tři dopisy mezi Mejrinkem a Zejerem hovoří jako jednoznačně nejenom o té literatuře, co si doporučuji, ale tam jasně Mejrink říká, co se týče společnosti neznámých, informace podám jenom od ucha k uchu. No, takže Tam to šlo všecko na osobní bázi, jo. Tam se to papíru nesvěřovalo. Jinak ještě zajímavé, samozřejmě Zejer si z Ruska přiváží mnoho ikon, mnoho posvěcených olejů a on je používá. Jednou ikonu daroval i Františku Bílkovi a ano. Na tom držení jeho rodiny, jeho dcery, tady v Nebile, v Bílkově. Bohužel, když jeho dcera zemřela, ona tam žila sama v Nebile, možná tam byl nějaký ještě správce, tak takovej důvěrník rodiny byl pan malíř Jan Dudáček a on byl na srdce, kdyby se s paní Bertou něco stalo, ať ho zavolaj, aby tam mohl přijít a starat se o to. Tak bohužel byl uvědoměn o smrti až druhý den. Během toho jednoho necelého dne té noci se tam ztratila spousta věcí z té byly, včetně teda Zejerovy ikony. Ale já bych chtěl k tomu ještě něco říct. Vy jste říkal, že ty Zejerovy stavy, kdy se nezdá být úplně v pohodě, psychicky, duchovně, pramenili z toho, že konal nějakou praxi duchovní a někdo z toho vyrušil a než se zase srovnal. Na mě ta korespondence těch posledních pěti let s Bílkem působí tak, že on to neměl úplně zvládnuto. Nevím proč, ale že prostě měl stavy, kdy ne díky tomu, že byl vytrhl z nějaké duchovní činnosti, ale prostě, že měl stavy, kdy propadal určitým depresím, malomyslnosti a proto mu ten Bílek pomáhal, protože viděl, že on tím žije, protože z něj to sála. Taky vlastně, když poprvé se Bílek vracel z Chýnova, píše Zence Braunerové, tak říká prostě, že z toho člověka jdou paprsky. Že? A takže má určitý pochybnosti, jestli ten Zejer tu svou skoro celoživotní, to své celoživotní duchovní snažení dokázal plně přenést do toho běžného života, kdy taky druhý člověk z něj mohl neustále cítit, že z něj jdou paprsky. Myslím, že měl určité výkyvy v tomhle tom. A kdy propadal určitým pochybnostem. Něco pravdy na tom bude. Ono, když se podíváte na jeho horoskop, tak on ty depreze tam má. Ale zase na druhou stranu, tam má právě ten vhled. Tak jak to tam má postaveno. Je zajímavé, já to tady mám kousek připraveno, já bych vám to... Pravděpodobně znáte, že jo, jak on rozervano s vztahu s Vrchlickým, že jo, a jak to měl se Stroupežnickým a prostě ty jeho výbuchy a tak. Že jo.
Já jsem si tady pro vás připravil kousek jako základní charakteristiku. Tam je, vlastně říká se tomu jako v astrologii, dominantní rysy. A dá se jako lehce říct, že to byl jako typ středně extrovertní, člověk jednající velice nezávisle a kladoucí důraz na svobodnou vůli. Osoba s racionálním a nezávislým myšlením, často typ v uvozovkách spurného rebela, flegmatického temperamentu, člověk vnitru emotivní, s bohatou fantazií, přizpůsobivý, snadno ovladatelný, má zájem o hluboké otázky, o filozofii, člověk lhostejný až s nedostatkem sebedůvěry. Jo, to je základní charakteristika, jak to má postavené v tom horoskopu, což plně odpovídá. A vlastně upravuje se to, když se seznamuje s tou naukou toho martinismu, kde se jedná o tu takzvanou reintegraci toho člověka, tak on si vlastně na základě toho začal mnohem intenzivněji uvědomovat, co se v něm pere a tak. A samozřejmě bylo to na sklonku života a člověk už nemá moc energie, ale přece jenom se mu daří zpracovávat tu vlastně bytost až do takového stupně, ve kterém vlastně končí to žití, kdy on samozřejmě zalévá se tou vodou, že to srdce nepracuje a tak dále, ale přitom umírá v blaženosti. Ta jeho sestra popisuje jeho odchod jako odchod světla, což je zase konotace s onou psychurgií, páč tam se pracuje se světlem. Jo. Takže jedna věc je takhle. On sám v jednom dopisu píše, je dobré si uvědomit, že neexistuje duchovní život a po všechny život, ale existuje jenom jeden. Musíme ho spojit. Což hovoří samo za vše. To je jako, to normální člověk na to nepřijde, že jo? To měl ze sebe. V té době se to v žádné literatuře neuvádělo. To až cca o 100 let později. Že jo, tam vlastně ta úloha Františka Bílka a toho Zejra, kdy vlastně nejprve to oslovování, že jo, které potom přejde k tomu můj milý Bílečku, to nemá žádnou homosexuální konotaci. Je to o tom, že oni opravdu působili jako otec a syn a oni si předávali to zrcadlo. Jo, a díky tomu, že prožívali podobné duchovní stavy, on opravdu, jak píše té Zdence, že viděl ty paprsky světla z toho Bílka, no ale kdy je viděl? V momentě, kdy Bílek tvořil. Jo? V normálním, jako v lidském stavu, když se prochází chýnovskými lesy, nebo když loupou ty brambory na tu večeři, že z rodiči Františka Bílka, že tam byl normální, ale když pracovali, nebo respektive pracoval Bílek a Zajer ho upozorňuje na určité drobnosti, ať už v tvářích, v rukou nebo takhle, tak tenkrát vidí právě ty paprsky z toho Bílka, protože to je vlastně práce nejenom na těle, ale i na duši, a to je vlastně ona čistá mystika. Jo, takže je to o tom, že člověk, který to prožil, tak to dokáže z toho vyčíst. Ještě jenom, jak jste říkal, jak měl je různé zájmy, ale vždycky ten Kristus stál u něj nejvíc, tak myslím, že díky tomuhle si Bílek zejem rozuměl víc než přes jinou, protože ten Bílek taky byl otevřen od svého francouzského pobytu různým naukám, že to širého, že jeho další, ale toho Krista tam měl stále jakoby nejvíc. A vím, že se dochovala korespondence s Chalupným, kde si trochu stěžuje Bílek Chalupnému, že Březina je perfektní, ale v čem se nemůžou shodnout. A bál se mu to asi říct přímo jako do očí, tak je vlastně to vnímání Krista, kde u Březiny nebylo jakoby to nejvyšší. Ano, to je otázka právě toho vhledu, kdy oni si opravdu porozuměli, nebo respektive, když Zajer poprvé vidí onenský cár, že jo, toho Feustra, že jo, jak ho měl půjčený a pak mu ho tou poštou posílá, že jo, tak on říkal, už podle těch prvních tahů, těch nákresů, jsem věděl, že koho mám před sebou. Jo, že prostě je to jasně dané, na tom duchovním poli se prostě bratr pozná bratra.
asi takhle bych to jako nejlépe charakterizoval. Je zajímavé, že Zeyer, když už se tady bavíme o Březinovi, tak samozřejmě oba dva literáti si korespondují navzájem, ne že by se jako chválili nebo takhle, ale oni si vidí do karet, jo? Že prostě nahlíží stejnou věc, ale každý to vidí jinak, ale oba dva si píšou v tom smyslu, že mají pravdu, jo? Že jim rozumí, co tím chce říct. Jo? Takže proto i Zeyer, když umírá, tak posílá právě toho Bílka k tomu Březinovi, protože věří, že bude schopný pomoct dál rozvíjet vlastně to jeho vnitřní světlo. Já to mám doma. Ano, vím o tom, já to mám doma. Možná ještě drobný doplnění, vy jste tady zmínil Přebora Kalnářského kláštera, pana Majera, tak vlastně byl určitý období, kdy se je uvažoval vstupu do Kalnářského kláštera. To vám můžu říct onu krásnou anekdotu, já vždycky, no, když přednáším tak rád, nějakou anekdotu ze života řeknu. V jednom období se domlouvá s Bílkem, že by rádi vstoupili do Narského kláštera. Pan Převor říká, no, není problém, ale nejprve se přijďte podívat. Zeyer přijíždí, že jo, je úplně nadšen. Jo, právě v konotaci k tomu jsem právě potom povídal vlastně o tom, že neexistuje vlastně duchovní a světský život, ale on právě ve Lnářích si uvědomil, že existuje jenom jeden. On píše v jednom dopisu, a co bych tam dělal, teď před svým životním úkolem neuteču do mnišské cely. Jo, tam, jako, tam je ta veliká úloha v tom, že ten Převor byl moudrý, tak mu dal ten prostor, aby náhlédnul, co to obnáší vlastně monasteristický život. Jo, Zeyer mu říká, tak já bych tam rád zůstal. No, a on mu říká, a či nám prospějete? Umíte vařit? No, když to uvařím, tak budete mít celý rok, budete mít půst, že jo. No. Ale můžu vám jako spravit knihovnu. Od toho tady máme bratra tohodle a tohodle. Jo. A on si na základě toho uvědomuje, že by nebyl přínosný pro tu komunitu, která tam žije, a že má zůstat tam, kde je. Jo. Takže pan Převor Majer byl opravdu moudrý a ze přítomný ví, o čem hovoří. Jo. No. Je zvláštní jako pozorovat Zeyer, jak měl ten opravdu mezinárodní přesah, tak vlastně dostává se na nejsakrálnější místa jako křesťanské kultury. A jediná věc, která ho oslovila, tak byl fráter Angelico. On říkal, že z toho to svítí, jo, ale byl zklamaný třeba Vatikánem. Jo. On říkal, naleštěná pozlátka, jo, ale ten fráter Angelico to na něho zapůsobilo. Zapůsobilo na něho celá v Azízi, jako františkánská spiritualita mu byla také velice blízká. Taky jednu chvíli uvažoval, že by se stal františkánem. Když byl jakoby na dovolené u svého bratra v Chorvatsku, tak tam navštíví trapistický klášter. Píše Sládkovi, nuž, přísná řehole, ale není to pro mě. Jo, on si byl velice pevně vědom, kde jsou jeho limity. On s nadšením tam mezi ně šel, poznal, co to obnáší, a on potřeboval mít ten vzhled, teda vzhled, že a vlastně to cestování. Proto, když byl v Čechách, tak měl toulavé boty. Ale v momentě, kdy překročil české hranice, tak hned v prvním dopise píše, že už se těší na tu českou kotlinu. Jo. On nepíše o Praze, ale on píše o české kotlině. Jo, on prostě takhle to měl. Vzpomněl byste si na nějakou příhodu mezi Zeyerem a Viktorem Tvestrem? Viktorem? A vlastně sami se krvíme.
No možná. Ne, setkali se. Oni se právě znali dřív, jo, než potom s malířem. On mu vlastně přivezl skicář. Jo. Já bych řekl, vy to asi nevíte, ale Viktor, když přijíždí do Vodňan a přiváží mu onen skicář, tak zrovna výjimečný. Zajer nebyl člověk, který by holdoval alkoholu a tak dále. Ale při nedělních procházkách chodili do jedné místní vinárny a dávali si jednu skleničku vína. Samozřejmě s Heritesem a s Mokrým. No, přijíždí Viktor, přiváží mu ten skicář a z radosti z toho, co vidí, tak Zajer si dává druhou skleničku červeného vína. A jak to tak dopadne, jak není zvyklé, že jo, no tak přetančí Vodňanské náměstí, že jo, zapadne k sobě domů do muzea, do paláčíku, že jo. Ale to je jako nic jako veselejšího jsem nezaregistroval, oni opravdu jako myslím tím v konotaci s tímhletím, že jo. No, opravdu, když byl někdy náhodile překvapen nečekanou návštěvou jako ve Vodňanech v paláčíku, tak se dochovala vzpomínka, já to tady mám, vám to řeknu úplně přesně to jméno, abych vás nebludil. No, jako vždycky to zrovna nenajdu, že jo, to je. Vím, že ten pán se jmenoval K. něco a on popisuje. Vejdu neohlášen do vrátek, že jo, k paláčíku, a posluhovačka pana Zejera ho spatří a ptá se, co by si ráčil, že jo, on říkal, že přijel za mistrem, že jo, a jestli je doma. On říká, uvědomuji si, je po obědě, možná bude spát. A ona říká, no to se mýlej, milej pane. Pan básník nikdy během dne nespí. No tak na něho zazvonil, že jo, Zajer ho pouští, že jo, tak ho vyvede do toho prvního patra, které obývá, pustí ho do přijímacího pokoje a on se zhrozí, protože neví, kde se má dívat dřív, protože opravdu to bylo muzeum, kde všeho čeho. Takže on jakožto znalec japonské kultury, tak tam měl opravdu od japonských záležitostí až po onen svůj slavný železný kříž, který měl připravený na svůj vlastní hrob. No a on mu říkal, posaďte se. A on říká, a kde se mám posadit, když přes divan byl takhle přeložený koberec, jo, až k almaře, že jo, a neměl si kam posadit. Že jo, a říká, a popisuje tam doslova. A mistr odešel se objednat přípravu čaje, já nemají kam usednout, čekal jsem, co bude, mistr nešel. Nechal ho tam 20 minut vykysat, že, aby se jako nakochal o něch krásných věcí. Zajer se mezi tím, páč byl v domácím oblečení, tak se převlékl a říká, šel jsem a postavili se k oknu a říká, vidíte to? A říká, no, slunečnice. Nejkrásnější rostlina. Víte, kolik ptáků bude živo v zimě z těch semínek? Jo, tohle si zapisuje jako do svého notesu, že ho Zajer vlastně zaujal tím, jaký měl soucítění nejenom s člověkem, ale i s tou přírodou. A on říká, tady musí být v zimě hrozně, že jo? Tady musí být škaredo a že jo? Co tady děláte? A on říká, naopak, milí příteli, v zimě je tady nejkrásný. Všechno sní pod bílou peřinou, já můžu chodit, můžu si nechat vymrazit plíce, když kouřím. A je to to nejkrásnější, je tady boží klid, ani ti ptáci nespívají. Jo, opravdu jako umí to jako podat, jako on opravdu měl veliký smysl pro humor a uměl mlžit, takže v té vzpomínce je nejenom, je tam spoustu, jo, vzpomínek, třeba když učili Zajera bruslit, že jo, prostě zamrzla bládnice, že jo, a přidružené rybník kolem, že jo, no a Zajer jednou takhle kouká, že jo, a lidi si obouvají nože a začali bruslit, že jo. No
tak ve svých 54 letech se učí bruslit. No jak to může dopadnout, když starý pán se, že jo, učí bruslit, že jo, tak v podstatě více leží na ledu, než stojí na nohách. Nicméně na konci zimy už je schopný bruslit kolečka. Oni vždycky v neděli, že jo, po muši a po obědech, celá ta jakoby místní honorace chodí na rybníky a bruslí, jo, vlastně korzují na ledě, že jo. A jednou byla taková menší, jako ne opár, ale prostě už padala mlha. No a Zejer se s radostí, že už umí bruslit, tak se rozjel, ale zapomněl se naučit zatáčet. On uměl jezdit jenom rovně, že jo. No a když se před ním rozprostřelo zamrzlé puškvorce, že jo, no tak tam zahučel, že jo, a teď ho nemohli vyndat, že jo. Protože, no, a takových jako humorných věcí v těch Vodňanech vyváděli spoustu. No, rád používal jako k dobru anekdotu tolika českých politiků, tolika českých dramatiků, tolika českých muzikantů jsme tady vyprali v Blánci a na tom českém národě to pořád nejde vidět. No, takže on opravdu jako uměl trefně pojmenovat jako věci. No. Tak ještě nějaký dotaz? Poslední dotaz? Já jsem řekla, nikdy. Tak jestli ne, tak moc děkuji. Já děkuju vám.